Páni, tady je to skvělý. Chci být první, kdo se podívá. Wow, je to surprise. A co máš ty? Kouknem se. Mám to samý, to je divný. Souhlasím, je to podezřelé. Jedna věc mě ale těší, aby máme štěstí. Miluji čokoláda vajíčka. Podle mě je to nejlepší dezert vůbec. Hej, daj pozor, kam házíš ty odpadky, Suzy. Všechno to lítá na mě. Promiň, nechala jsem se moc unést. Nemůžu se dočkat, až to ochutnám. Wow, jsou tam bonbony. Musím si je rychle nasypat do pusy. Bože, ty jsou tak dobrý. Dokonalá kombinace čokolády s čokoládou. Chci víc. Páni, a v tomhle vajíčku je želé. Ty mám ráda. Pokaždé je to nějaké nové překvapení. Skvělý. Škoda, že nechápeš, o čem mluvím. A co je v tomhle? A ty mi se tím neobtěžuj, chci si to užít. Páni, čokoláda bonbonky. Ta překvapka jsou čím dál tím lepší. Na co se díváš? Vrni se na vajíčka. Máš pravdu, jinak se bych to udělala. Fuj, co to je? Skutečné syrové vejce. To jsem nečekala. Myslíš si, že to všechno? To ne. Sněz to všechno. Doufám, že tady něco jiného. Už to nechci zažít. Ale ne, znova. To je nechutný hnus. Neznáším vajíčka. No chápu. Někteří lidé mají prostě velkou smůlu. Podívej, já mnou barku bonbonu, že je to super. Mimochodem, co jsem vymyslela. Může vyhodit a chytit to do pusy. Moc pohodlné. Dej mi taky. Au, to bolí. Má si prostě říct ne. A neškádle mě, není to vtipný. Myslím, že jim, jak se Suzy pomstít. Musím jí dát skutečné vejce. Vidíme v těch očích závist. Měl by se uklidnit. Co to je? Vůbec se vypadá jako čokoláda. Fuj, to je hnus, to jsi byla ty. Proč na mě plivla, Suzy? Fuj. To není všechno, to máš, dej si. A víš, mě to nevadí. Mám jeden skvělý plán. Myslím, že tenhle ohled mi opravdu sluší. Nechápu, co tím myslíš. Uvařím vynikající míchaná vajíčka. Taková, že budeš ještě závidět. To je vůně, že je to skvělý. Jdi pryč, Suzy, nic ti nedám. Nevěděl jsem, že bych to chtěla vařit. Ale obávám se, že to stejně nebudeš moc ochutnat. Já tomu zabráním. Co to děláš, Suzy? O ne, vejce mi skončila na obličeji. A tady jsou nové várky. Pojďme zjistit, kdo začne. Já to budu. Páni. Wow, láhev koly. Ty máš štěstí. Podíváme se, co mám já. Taky kolu, úžasný. Myslím, že na z těchto láhví je čokoládová. Divný, nemůžu ji otevřít. Možná to půjde zubama? Páni, je to čokoláda. To mám štěstí. Úžasný. Možná já mám čokoládovou? Ne, to je obyčejná kola. Ale to neznamená, že je horší. A možná mé hlavě něco je? Je prázdná, to není fér. Hurá, ta čestní čokoláda, o tom jsem snila. Báječná chuť. Nemůžu přestat. Škoda, že nedobré věci tak rychle končí. Měla by se svědět, Suzy, měla by se sumít. Mám na sobě spoustu čokolády. Můžu to všechno sníst? Co to děláš, to není hezký. Mně je to jedno, hlavně, že mi to chutná. No, nemůžu se dostat k nosu. Tak to je lepší. Bravo, Suzy. Úplně jsem zapomněla na láhev. Můžu ji taky sníst, protože je z čokolády. Jo, je z čokolády, to je vynikající. Nepřesad, dokud ji nesním. Nech mi aspoň kousek. Chci ji ochutnat. Už se mi zbíhají sliny. Co chceš? Ani mě to nepros. To na mě nehraje. My jsme kamarádky. Dobrá, ještě že mám kolu. Dej mi taky, prosím. Máš pravdu, proč ne? Podívej, něco v tom je. Kde? Tady, hlupačko, napálila jsem tě. Haha. To není fér, to nemůžeš. Myslíš si, že to jen tak projde? To teda ne, mám tu mentosky. Ty se mi teďka moc hodí. Všichni víme, co se stane, když je dám do koly. Ty jo, podívej, co to tam je. Hlavně se nech rozptylovat, mám tu do práce důležitou věc. Tak a je to hotovo.
Suzy, nic tam není. Co se to děje? Proč mi plácá rovnou do obličeje? Ale ne, situace se vymkla kontrole. Pokračujem. S radostí. Nemůžu věřit svým očím. To je chili paprika. To jsem taky nečekala. Tak začni. No já ne, ty. Odmítám to jíst, takže hodně štěstí. Dobrá, když na tom trváš, začnu první. Ty, to mi chutná. Jo, je to čokoláda, to mám štěstí. Bala jsem se zbytečně. Počkat, takže opravdu papriku? Jen to ne. Když se s tou nemůžu podělit, porce je moc malá. Tak, poslední kousek. Bylo to moc dobrý. A teď ty, šup šup. Ale já se bojím, nesnáším ostré. Proč si po mně hodila tu papriku? Jen jsem tě chtěla trochu vyděsit. Já se i tak bojím, nenad mě to jíst. Hele, nech toho, dělej, nestrácej čas. Máš pravdu, bude lepší to mít trochu za sebou. Drž mi palce. Není vůbec ostrá, ty jo, dokud se mi chutná. Hotovo. Hej, trefla jsi mi do čela. Ale ne, cítím ostré. Vypadá to, že to někdo dělal kopené závěry. Myslím, že to chce více ohně. Tady, napij se. Díky, voda mi pomůže. Ale ne, to není voda, to je tabasko. Zase se mě oklamala. Pomoc, letím do vesmíru. Páni, tady je to krásné. Ale nějak se necítím. Příjemný let, Suzy. Jen to ne, já teďka spadnu. Pomoc. Můžu havarovat. Ty jsi mě srazila. Promiň, já nechtěla. Dobrá, začneme se sušenkami. Snadné. Udělám to, zlato. Nemůžu nic slíbit, ale pokusím se. Co s tím mám dělat? A k čemu je ten kruh? Asi to jsou nějaké zbytečné detaily. A je to. Zlatíčko, co ti to těsto udělalo špatného? Podívej se, jak to správně dělá. Jemně ho rozválíš, pak vykrojíš kolečka a položíš je na plech. A šup do trouby, jsou to budoucí sušenky. Nic mi nejde. Mám nápad. Ty sušenky jsou kulaté, že jo? Takže můžu z těsta vykrojit kolečko a neobtěžovat se s tím. A nejdůležitější ingrediencí jsou skytosky. Takové sušenky se ráda dávám sama. To se ti povedlo, zlato. A jak pak na tom jsou mé sušenky? No, jak se očekávalo. Perfektní jako vždycky. Nebudu to komentovat. Moje sušenky jsou uměleckým dílem. Ruku mistra poznáte okamžitě. Jen se podívejte, jako úžasnou perníkovou chaloupku udělám. Mimochodem, díky za nápad. Střížku ozdobím taky s kytloskama. A závěrečné úpravy? Moučkový cukr. A můj domeček vypadá, jako byl zasněžený. Nemůžu věřit svým očím. Zlato, tvoje sušenka. Ojoj, vypadá to malý požár. Musím tu sušenku hnedka vyndat. Možná se ještě někdo zachránit. Ne, myslím, že už se s ní nedá nic dělat. A tohle je sušenka? Nejsem si jistá, jestli je vůbec bezpečné to jíst. Tak, co pak tu máme? Páni, wow, perníková chaloupka, ta je tak krásná. A tak dobrá. Je vynikající. Tenhle domeček vítězí. Jinak to ani nešlo, jsem profesionálka. A teďka chci hambáč a rychle. Okay. To zvládnu. I když možná ne. Co to je? Mleté maso? To je nechutný. Já vím. Místo toho nechutného masa použiju výbornou nutelku. To bude skvělý. Tak. Nádhera. A jak se vede ostatním? Ty housky jsou tak voňavé. Musím je ale opéct. Kurka se bude hodit. Co vy víte o křipové kurce, babi? 1, 2 a hamburger je skoro hotový. Usabivé. Nejdůležitější na hamburgery ale šťavnaté masíčko.
Vezmu si kousek s dovolením, děkuji. A teď dám budoucí kotletu na pánev a chvíli počkám. A teď ji musím otočit. Bože, co to děláš, drahá? Klid, babi, mám to pod kontrolou. Napadlo mě, že se opeču pár marshmallows. Tak můj hambáš bude chutnat ještě líp. A teď tam dám kyseláče. Navrch položím housku a silněji přimáčknu. To je celý recept. Co si myslíte? K čemu je tohle soutěž, když ten nejlepší hamburger stejně udělám já? Jen se podívejte na ty hamburgery. Chcete ještě slaninku? Maso není nikdy dost. Přidám omáčky. A teďka už jen stačí navrstvit zeleninu a sýr. Musíte souhlasit, že jedna vrstva je docela nudná. Ale pokud uděláte vícepatrový hamburger, to je hnedka něco jiného. No, podívejte se na tu nádheru. Jo, jsem jasný favorit. Tak to ne, já prohrávat nechci. Pečlivě položím ingredience. A teď omáčky. Nebudu s nimi šetřit. A navrch dáme houstičku. To je ale krásný hamburger. Ještě trochu a budu mít zlatou kůrku. Zlato, je mi nějak špatně. No tak, babi, podívej se, jak se mi to povedlo. Tadám! Páni, to je ale velikost. Vícepatrový hambáč chce ochutnat jako první. Je tak šťavnatý. Úžasný. Teď ty, kámo. No, on se rozpadl. No to nevadí. Mám to ještě jeden hambáč. Vypadá opravdu pěkně. Ochutnám. To jsou kyseláče. A Nutella. To byl dobrý nápad. No, ale stejně vyhrává vícepatrový burger. Gratuluju. No tak, to není fér. Jste opravdu šikovné. Chtěla bych si krát nagetky. Hlevou zadní. Babičko, stávej. Podívej, Jennifer chce nagetky. Okay. Jistě. Nejprve musím dát do pánve trochu oleje. Tak. Babi, podělíš se od něj se mnou? Díky. Divný, proč se nelije? Možná s ním musím jít zahrkat. No dělej. Jej, něco se muselo pokazit. Co to děláš, prosím tě? No to nevadí. Hlavně, aby to bylo dobré. A proto vždycky vařím s láskou. Kursy musí být obalené ve strobohance. Uděláte to tak, že rozšaháte vejce, namočíte do něj kousky kuřete a pak je obalíte ve strobohance. To je skvělé. Nyní je můžu usmažit. Jsou tak lahodné. A ta vůně. Šéfko, nechceš ochutnat? To ani náhodou. Mám práci. Moje nagetky budou prvotřídní. Podívejte, je to jako kousky zlata. A jestliže i servírování je umění, musí to být velkolepé. Já vím. Když se nechcete namáhat, můžete si vzít už hotové. Obalím nagetky v sýru a pak udělám tu nejlepší strouhanku z Cheetos. Na to dám tomuhle balíčku pořadu nakládačku. Zlato, buď opatrná, nemáte toho tak. Zdá se, že to povedlo. Podívejme se. Jo, skvělý. Teď nagetky obalím v Cheetos a osmažím je na pánvi. Už teď cítím tu úžasnou chuť. Ani to malé Jennifer nechce dávat. Malem jsem zapomněla. Co by to bylo bez nagetky, bez kečupu? No, teď je to perfektní. Tyjo, to vypadá tak skvěle. To jsou zlaté nagetky. Tyjo. Ale chutná to docela obyčejně. Dobrá, zkusím další. Jo, tyhle mi chutnají mnohem víc. Ale ještě jedny zbývají. Červené, skvělý. Je v tom taky sýr. Tohle je rozhodně vítěz. Hurá, vyhrála jsem. Viděli jste to, viděli jste to? Vítězství. Umíte udělat pizzu? Žádný problém. Taky bych si kodinu dala.
pizza, to zvládnu. Potřebuji rajčatový protlak. Trochu ho nakapu na kousek pici a lžičkou ho jemně rozetřu. A teď nastrouhám sýr a rozložím salámek. Nechci rušit, ale... Podívejte, jsem taky profík. Létající těsto. Jej, uletělo. Nebuď smutná, drahá. Tady máš nový kousek. Děkuji, babičko. Já vím. Žádný nudný rajčatový protlak, jen marshmallow krém. Naberu si celou lžíci. Tak a je to. A teď na ní dám skitlosky. Skitlosek není nikdy dost. Všechno je díky nim chutnější a barevnější. Už to skoro je. Jo, like se hnedka pozná. No to je jedno. Moje pizza bude stejně nejlepší. Už žádné nudné bílé těsto. Obarvím ho, aby bylo ještě efektnější. Jen se podívej, co dělá. Ale to ještě není všechno. Teď ho rozválím a naplním pizzu. Na základ se musí dát speciální rajčatová omáčka, aby pizza chutnala jako v těch nejlepších italských restauracích. Teďka na ní nastrohám sýr. Super. A teď je čas na krevetky. A aby tam nebyly samy, dám k nim ještě pár mušlí. Gurmánský pokrm je hotový. No dobrá, všichni se podívali. Můžu jí dát upéct. Jak dlouho budeme ještě čekat? Já asi usnu. Už to je? Hurá, konečně. Naše pici jsou upečené. Delikatesa. Voní nádherně. No, ujde to. Tak se na to podíváme. To vypadá zajímavě. Co to sakra je? To jsou mušle. A tady jsou krevety. Ani to nechci ochutnávat. Ale tahle už je zajímavější. Vypadá to jako Skittles. No, vypadá to líp, než to chutná. Ale tahle pizza vypadá úplně normálně. A taky hezky voní. Chutná úžasně. Jo, tohle je vítězná pizza. Gratuluj, babi. Děkuju. Zasloužené vítězství. Moje pizza byla lepší. Komentovat to nebudu.